Dobrý den, dítry vás, kdy u dalšího videa, tady to video je ze hry Counter-Strike Global Offensive a teďkon bylo několik challenge a nevycházel už šíleně dlouho, nejde vyšel naposled poslední normální competitive, tak jsem si řekl, že by jsem ho mohl natočit. Uvidím, jak to půjde. Mimochodem jsem Master Guardian 2, neboli český ostřílná 2 a mám 120 výher. Nějaký lidi říkají, že jsem potahal nějaký věci. Já v 95% hraju sola, takže si úplně nemyslím, že jsem potahaný. Jen mi teda jako zmizel rank, protože jsem dlouho nehrál a jednou jsem zahrál a mám toto. Takže asi tak, jinak jste se ptali, kam se mi poděli itemy, tak většinu jsem potom jakože třeba rozdal a tak. A teď co mám tady, tak snad úplně všechno. Mám od lidí ze streamu, který mi tam něco darovali, jinak na stream máte popisek dole a jsou tam i napsaný, jakože vždycky, když mi někdo něco daruje, tak ho tam napíšu, protože prostě jakoby, když něco mi dal zdarma, tak prostě to, protože jsou to většinou takový jako pár centový skin, jak jsou tam jako napsaný najednou, kdyby tam někdo hodil něco většího, tak samozřejmě ho tam napíšu, jakože samostatně, že mi prostě daroval třeba, nevím, Redline, nebo nevím, to je jedno. Každopádně, jakoby, abyste si nemysleli, že jsem tady jakoby začal hrát a mám tady milion beden, to mám většinou od těch všech lidí, co tam koukají, no prostě to. Aha, takže tak, takže jenom tak a jsem se zamotal. Každopádně jdeme zahrát, nevím, jestli chci hrát Dusta, ale se ho tam hodím a to je tak všechno. Takže dáme asi vyhledávat a uvidíme se ve hře. I'm going B. Ok, takže hrajem Dusta, ještě jsem nad tím přemýšlel, říkal jsem si to, že Dusta to se hraje pořád. A samozřejmě nakonec padnu Dust. Velice nečekaně. Takže jdu na Bčko. Budu tam s nějakým týpem, který se jmenuje... A takže přišlu tady. Počeli to je... Michu. A uvidíme, jak to půjde, no. Nejsem rozhraný, nic na to fakt nemám čas. Se rozhrá půl hodiny nebo tak. A uvidíme, no. Aspoň abych nedropnul rankem. By se mi nelíbilo. Nevím, proč všichni mají hvězdičky před těma nikama. To vidím hrozně často všude, ve videích a tak. Každopádně tady ten týpek to dobře vyndává. Oni tady zalezli? Ne. Poklikáno. Nice. Jo, oni jsou mrtví všichni, to je dobrý. Tak ty bláho. Nikolo jsme tady zachránili s Michem. Nevím, jestli to píšu mě, ale každopádně napíšu usměváčka. Ať on se tak... Půjdem si scouta. Ještě z tý challenge, tam mám 30 kilů, nice. Žádnej scout. Počkej, proč jsem na midu? Kam běháš, týpku? Neběhej tady. Someone middle. Long probably. Budem tady úplně callovat, aby to bylo hrozně serious game. One short. No to kolování, jako kdo říká, to je prostě zbytečný, ale ona to říká, tak moc neví. Protože to je jedna z nejdůležitějších věcí vůbec. Prostě nejhorší je, když prostě potkáte jakoby němej tým, nikdo tam nic neříká, nikdo tam nic prostě. A vy tam prostě úplně šíleně dostanete rex, protože nebudete povídat. A aspoň vidíte, že snad jsem si ten rank nějak zasloužil, podle toho, jak je nevím. Když nic moc jako extra tady play nepředváním, každopádně. Nějak se to hrát musí. Michu to vyndává dobře. Bčko ještě se nešli. Takže. Tady myslím, že... No, nějako, spíš bych se měl bát teďko, než neměl, ale... Podle radaru vidím, že jsou asi všichni tady někde. Nice. Pomoc na long. No na short. OK. Long.
Zastřílel, umřel. Skupujeme, jestli není tady. Není. Chceme teka? Nechceme teka. Tak asi užijem za téčka. Který jsem hrozně hrál Deaglem. Jenže potom se mi tady Deagle absolutně přestal líbit. Pak jsem objevil P250. Jenže ta se mi potom přestala líbit. Pak jsem objevil prostě 5.7 a teka. To se mi zatím docela líbí dost. Každopádně mám 8,5 tisíce, že by se... No a nebudu nakupovat zbytečně. Když tak něco ukradnu. No víc, ze scoutem je to docela fun. Docela dost fun hrát. Hop. Au. 21 HP. Yep, we got hit. Co bych nerad tady zbytečně umřel? Jakože myslím tady na Bčku, ale aspoň bych urval nějaký kill, by to chtělo. Nikdo nakraje mid, což se mi nelíbí, takže já se jdu podívat. Co? No, on tady jsou dobrý. Tak jim tady stát a takhle aspoň. Myslím něco mid, že mi? OK. Nevím, jak to AWO urvu scoutem. Každopádně I will try my best. Ne. Je dole, že jo? Tady někde? Ok, asi mě to donutí nakoupit příští kolo. Dostal hit. He got hit, sorry. No nic, koupím mávo asi, že? Myslím, že na nákup budou mít všichni. Tady ten snad. A... Tak. A ještě jeden flash si koupím. Když už máme tolik peněz. Proskočte mi někdo, já tam nebudu skákat první. Ale mu proskočím, hop. Péčko, OK. To je super, že oni prostě vyběhnou ze smoku. Sem většinou nechce. OK. Teď nevím, kde umřeli absolutně. Že páně asi long, no. My to Bčko prostě nechtějí jít. Spodní? OK. Zatím, až na to jedno kolo, což jsme mohli dát, ten jsem ho hitnul teda jenom do těla, tak myslím, že to docela jde. Co jsem chytnul nějaký normální tým. Je vtipný, že tam ty dva mají stejný klan, tak a jsou poslední. Víš, jako takže obot ode mě, tak to, ale že to je vtipný, většinou ty, co jsou spolu v primadu, jsou vždycky nahoře. Každopádně. 3, 2, 1, no. Jsme to tam v Bčko, že? B. Tohle jsem myslel. Tak jo, to kolo jsme vyhráli, týpek to naštěstí defuznul. Tady lovím hmyz, dobrý. A jeden, ten jeho kámoš to lívnul, tady máme bota, což není úplně super. Ale nějak to musíme dát, no. Takže... Jak to, že on neumřel? Minimálně jsem trochu mířil na něj. Minimálně trochu, myslím, že dost jsem na něj mířil. No to Bčko by se mohl pokryt, no.
Každopádně Michu to vyndává jak prase, takže to vypadá, že nás hrozně potahá. Každopádně ho pokusím zapojit. One tunnel. Bomb. Myslím, zlehka škubnul. Každopádně jsem trefil, takže easy. Budu mimochodem stříhat, už to tady určitě bude vystřížený, jakoby když jsem mrtvej. Aby to video bylo jakože záživnější a kratší. On kratší jako jenom z toho důvodu, že prostě když jsem mrtvej, tak většinou jakoby jen tak koukám a callu, což myslím, že vidět nepotřebujete. Kdybyste chtěli vidět jakoby i to, když jsem mrtvej, že třeba jenom callu, nebo tak, tak určitě napište. A já to příště stříhat nebudu, každopádně teď on to ještě prostřížený asi bude. Asi na CT bude, ne? Ne? Long? Short. OK, je super, že jde přede mnou. S tím AVem by jsem tady moc nepočistil, každopádně jsme 3 na 2, takže bychom měli mít šanci dost dobrou to tam dát. Ale proč to netrefilo? Last long. What? To jsem nezabil. Amry. Jak to tam je uklizený pod tou mrtvolou? Jak to tam má nohu? Nice. Každopádně jeho kámo už se vrátil, vše dobře. Škoda to jedno kolo. To byl vtipný datin kanára. Každopádně i bez kanára, to jako, že snad nebude úplně špatný výsledek a snad to začneme prostě kazit, protože já většinou, když jako třeba dobrý score, tak potom úplně ho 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 a potom se to jako, že to jde hrozně moc dopryč. Takže, tu někdo, je tu někdo. Proč vůbec ještě, jako jednou šli Bčko, to jsem umřel, ale jako aspoň jednou jsem urval a jinak nějak jako raše nic moc. Tomu říkaj, že má vol, takže asi když to upřímně nemyslím, jsem ani koukal, ale jako nepřišlo mi, že by to bylo něco, že by dělal něco obvěz. Je tady bomba, asi, hádám. OK, a spodní. One tunnel. OK, na tom shortu jsem čekal, že mě vyběhne. Tak jsme to vyhráli samozřejmě. Samozřejmě to sice není, ale každopádně jsem za to rád. Koukneme se na to Michu svá na profil. Tak tohle je hodně obvious. Většinou dělají lidi, že mají nový account. Tak si tam prostě na goldujou, což se dá prostě přes určitý unlocker udělat. Takže jakoby, když každopádně třeba to může být jenom jako, že má nový jako na smurfy. Což dělá hodně lidí, se na vyšších rankách. Takže jako nebudu odsuzovat, dokud jsem neviděl nic moc obvious. Thanks. Čiže mi řekl, jo. Každopádně 9-1. Řekl bych, že... Tyjo, kdybych dostal rank up. Když ne, no já jsem poslední pro... tu poslední hru jsem prohrál, tu třetí jsem taky. Takže pochybuju, že byl nějaký rank up. Každopádně, samozřejmě bych se nezlobil. Když jako ten týpek to tahá, tak jsem aspoň druhý v tabulce. Což mi dělá radost. Je tu někdo? Ne. Že by Bčko dáš? To není možný ani. Tak asi ne. Tak asi long. Nebo já nevím.
Nic jiného vlastně už asi. Asi tady není útočej, že by? Kdyby vyrašovali mid. Teďkon moc nevím, jakoby kde bejt a komu pomáhat, každopádně budu asi na Bčku prostě. OK, jestli sem půjdou, tak asi by se měl zastřelit všechny. Short asi co teda v tom případě. Huhu, Bčko. Bombí. Páně, já jsem si novou scope. A nevím teďku. Bombí, come here. And hide somehow. OK. Tak jsem si zabil 4. Takže aspoň je vidět, že snad nejsem puta. Každopádně mohl bych dělat se highlight numero duo. Jestli dám nějaký frag ještě. Někdy. Tak bych to tam mohl poslat, no. Má o 6 kilo víc ještě. Mám co dohánět. Oh shit, zabili ho. Hey blue cover B, I will cover middle. Short. One lower tunnels. Ah, short. Do you want some drops, anyone? No. Okay. Takže kolo jsme vyhráli. Dropy nechtějí, peníze mají. Usmívají se. Hop. Každopádně tam ten týpek, jak mě zabil na tom midu, tak šel na toho na schodech. A nemohl trefit a ten týpek ho uklikal vůbec péčkem asi na dva zásobníky. To bylo docela vtipný. OK, jdeme na long. No dobrý, jsem ani nikoho nepotkal. A nikdo neumřel. OK. To není asi tak špatně, ale myslím, že chytnem nějaký reporty. Což mi asi tak nevadí, jako upřímně. Jako, mě to neuškodí přeji kdykoliv, kdyby jsem byl na nějakom overwatchi nebo něčom. Tak to stejně dopadne jedině tak, že prostě mi dají, že prostě nic nemám, ale jakože, je to vtipný, no. Cítím, že ještě nepíšu, tam o tom psal, že je cheater. Ještě můžu začít psát o mě, když jako já teď nic nedávám, já jsem dal jedině ty 4K. Ať se to chvástám. Každopádně jdem na ně. Tak poběž. Odkud cílíš? Zprava? OK. Au. B. Tak tohle kolo jsme bohužel prohráli. Týpek položil bombu a prostě nám pozabíjal. Má všechny moje všechny peníze. Jsem páže, jo. A tady to kolo by se mohli nešel vidět, ale on mě viděl. Češi? Tak já jsem chytnul do týmu Čechy a zjistil jsem to asi po 14 kolech. Nevadí. OK, tohle vypadá jako docela problém. Doufám, že neproběhli. A to bych asi slyšel. Tohle kolo asi lost. Každopádně uvidíme. Je to poslední, tak určitě nebudu saveovat. Ne, tohle jsem hrozně...
OK, druhá půlka, vedem 12-3. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně beru Teka. Sandstorm, sice ne v nejlepší kvalitě, ale tak, nic jiného nemám. Takže uvidíme. Okay, schody čistý. Au, ty blaho. Já se bloknu, shit. Ani se moc nepomstil, upřímně. Takže, první prohraný. Musíme zabrat, no. 4 kola snad ještě dáme, a snad docela brzo. Jakože prostě to tady tahnout, aby to dopadlo třeba 16. 14, no ještě hůř, aby jsme prohráli, to snad ne. Snad ne, ty snad. No tam byl, tam byl. A ten týpek první u nás něco zahraje. Proč to stavujou? A dobře, on. Zabili toho vzadu. Nevím, proč ho hantím, ale musím. Tohle byl prefire jak prase, že jsem to tušil a stejně jsem umřel. Michu to zabil, což je jedině dobře. Takže... Teď už jakoby zbývají 3 kola. Bombu dám vlastně někomu jinému a nejsem takový... Ah, to jsem neměl. Dej mi zpátky bombu, si já vař. Než napsat easy. Nice. Takže páně nesmí mě polevit a musí mi to sundat, no. Ne, kámo. No umře, dej mi ávo, to by mi nevadilo. Au. Zdrej, máš, dobrý. Musím kryt záda, protože... A on tady jeden je, dobrý. What? Teď jsem na ním 27. Takže. Aspoň jsme plentli. Skoupím se jsem tak. A uvidíme, no. Tady počkám, jestli půjdou. Jestli půjde jim někdo dozad. Aspoň tak do půl, pak půjdu taky. To nebudeš dát, CTčko? Dobře, já běžím taky. Shit, to ne. Ne, ávo. Ne, to mě nevím, no těžíš Maria. Ok, zase jsem měl phone plant, takže nevím, jestli nějaký nákup. Vražbí? Ok. Já nevím, co mám vzít, jestli mu pojede vane. Full nákup PD vade. Co má tady ten? Novu? Dáme ty moje pistole, ok. Takže... Aspoň bude fun. Běžíme, běžíme, běžíme. Au, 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 rychle běžte, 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 než tady padne další háčka, všichni umřem. Kde byl, kde byl, kde byl? Vůbec nevím, vůbec nevím, kde byl, já bym byl hodně smoukem, ježišmarja, tohle byl fail jak prase. Oh shit, začíná se stávat ta věc, jak jsem říkal. Takže prostě, už to jde prostě dolů to skóre. Ale tak doufám, že to nějak ustřelíme ještě, no fakt tohle nechci prohrát, protože ten začátek byl fakt pěkný. Týpek si koupil AKáčku. OK. Když s tím jde aspoň 4 lidi a my jednoho, tak to bude fajn. Ale někde musím urvat zbraň, ne? Ty bláho, tam nejdu. Silence je stlumenej. Je tam ještě jeden. A ho neviděl nebo co? No on proběh až potom.
Ježišmarja, já jsem fakt musel jít nalevo. Tak jo, kolo jsme vyhráli. Což je super, já bych nejradši skoupil Avo, ale na ní nemám, takže musím AKáčku, což nejsem rád. Jako radši fakt hraju, budem radši Avo. A tak radši aspoň něco ústřím AKáčkem, že bych tady běhal s pistolí a gazel do týmu. No mi na to fakt nějak nestojí. Viděl jsi mouka ten mate asi jo, že? OK. Ještě mu to říkal. Každopádně jsme... Fajně tady nikdo není, tyjo, zase vpravo. A vodarma. Sice k tomu mám jenom Glocka. Ale i tak jsem za to AO rád. Náčku umírá, chudá. Lol, sry, typický Češi prostě. Lol, sry, omega fňob, že? Ne, já jsem myslím. Ne, já jsem myslím znova. Ne, další! Ježišmarja. OK. Tak to jsme prohráli. Každopádně. Jdem dál no, dvě kola musíme dát. Pokud mě někomu jinou bombu, radši přát tu bombu moc nejsem. Asi Bčko, hádám. A k ne no, tak dobře. Čkat, dobrý. Musím si upravit sluchátka. Tam se nějak uchne doprava, ty, ty bych ho střelil asi. Máme spoustu času. Když tam dělají randál, tak by snad mohl tady vyběhnout, ne? Run! Jsem zavalil, tyjo. Yes. Takže pomalé play zabírají. Kouká nahoru, takže jsem se říš budu koukat do dveří. Yes. Minimálně teda remíza. To nezní špatně. To někde ámo není. Tak je spon to no. Nezlobil bych se, že jsme to vyhráli vůbec teď tohle kolo. Co říkal? Vůbec nevím. Ale asi všichni Ačko jdou, takže tak. Tubi.
Au, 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 dobrý. Co je to? Yes. Krásně tam vykoukal hlavička. Nekoukej tam, dobrý. Takže nemám asist, co mu dal háčko. Ty bláho, než vás tam vydá všechny. GG. OK, uvidíme ještě, jaký mají ranky. OK, až na toho posledního, myslím, že to je jako v pohodě. 121 zápasů. Každopádně jsem rád, že jste se koukali. Budu rád za každý like, koment, popřípadě odběr, napište, mi se to nastříhat, to když jsem mrtvý nebo ne. A uvidíme se u dalších videí. Takže se mějte a čau čau.